Milí přátelé, zdravím vás od zámečku ve vesnici Wendlinghausen. Je to v Německu. Jsme tady proto, že tady je mistrovství Evropy v ovladatelnosti tažných koní. A zvu vás, pojďte se podívat. Tak toto je velmi zajímavé vidět. Honza startuje. Má tady svoje fanoušky v publiku. Honza Kolman. Tak Honza projel lesíkem, tam bohužel diváci nesmí. Je to škoda, bylo by to mnohem atraktivnější. A nakonec to tam je. Jo. Tak tady je zajímavý pozorovat, jak někteří koně mají postoj, jak odpočívají. Tak a teď máme na startu slečnu nebo mladou paní s opravdu velikým koněm. První překážka se musí procouvat bez sklády a pak to půjde skládou. Tak tady máme trenažér pro mladé formany a kočí. Není to tolik vidět, ale na obrazovce je směr, kam koně vede. Perfektní. Soutěžící s malým koníkem právě skončil, protože mu praskla pobočina. Takže konec soutěže. A tady dokonce dva traktory táhnou kamion naložený koňma. Josef Svoboda, který tady to prostředí zná velmi dobře, už tady vyhrál, je to mistr Evropy. A Josef, já se dovolím teda zeptat, seš tady po poměrně mnoha letech na mistrovství Evropy a máš nějakou třeba strategii teď, nebo seš nervózní, jak se cítí bývalý šampion Evropy před v podstatě kvalifikační jízdou po letech? Já jsem nervózní, čím dál víc to na mě jde, ale doufám, že až udělám první kroky v soutěži, tak to ze mě spadne. A budeme se snažit s Evolterem předvíst to nejlepší, co umíme. Můžu mu to jenom zkazit já, to je vynikající. Tak a my nejsme na mistrovství Evropy pouze v ovládání skládou, ale i v zemědělských pracích. Chtěl jsem vám ukázat precizní práci mistra Německa a jeho koní. Podívejte, jak jdou. Nádhera. Nádhera. Tak pro milovníky staré techniky je tady výstava staré techniky. No a pro milovníky nové techniky je tady prodejní výstava techniky nové. Tak to se Kobíkovi nepovedlo a je to škoda. V pozadí vidíme novou překážku pro dnešek, kdy koči musí dát v opratě na chomout a kůň jde bez opratí, ovládaný jenom slovem. Jikro, prr. Všimněte si, Josef, to ještě na show. Pokud máte rádi spojení koně a psů a ideálně chladnokrevného koně, tak na mistrovství Evropy jsou k vidění i takové disciplíny, kdy spolupracuje jezdec na chladnokrevníkovi se psem. Tak a právě nám odstartoval Josef. Připomeňme, že jsou to zapůjčení koně. Josef to bere s nadhledem, tady v podstatě o nic vlastně nejde. Podívejte, ukazuje lidem, jak se překonává překážka s koňma, který se bojí. A
jede to. Krajské vlajky se zamotaly. Teď vlajky vlají s radostí. A poslední obrázek na závěr. Někdo odjíždí moderními auty a někdo stylově s maringotkou taženou koňma.